Video bylo financováno z SF projektu Západu České univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si řekneme, co je bočník, k čemu se používá a ukážeme si postup odvození vzorce pro určení jeho velikosti. Co je bočník, si ukážeme na následujícím schématu. Pro pochopení funkce bočníku si ale nejdříve musíme říci něco o vlastnostech ampermetru. Ampermetr je přístroj používaný pro měření elektrického proudu protékajícího obvodem. Ideální přístroj má nulový odpor. Takový přístroj ale není možné zkonstruovat a proto má každý přístroj vnitřní odpor v případě ampermetru označovaný jako RA. Každý přístroj má určený rozsah hodnot, které je schopen měřit. Protékalo-li by přístrojem proud o vyšší hodnotě, pak by docházelo k teplnému namáhání přístroje, které by mohlo způsobit jeho poškození. Potřebujeme-li však měřit hodnotu proudu vyšší, než přístroj umožňuje, pak můžeme využít bočníku. Bočník se řadí paralelně k ampermetru a jeho zapojením do obvodu zvyšujeme rozsah hodnot, které je přístroj schopen měřit, a zároveň dle prvního Kirchhoffova zákona dojde k odklonu části proudu do bočníku, čímž ulehčíme ampermetru a zabráníme tak jeho poškození. Nyní, když víme, co je bočník a k čemu se používá, si ukážeme odvození vzorce pro jeho výpočet a určení velikosti bočníku například. Náš ampermetr je schopen měřit hodnoty proudu v rozsahu 0 až 1 ampér a jeho vnitřní odpor RA je 1 miliohm. My jej ale chceme použít pro měření proudu dosahujícího velikosti až 3 ampéry a chceme určit bočník o takové velikosti, který by nám to umožnil. V prvním kroku si dáme do poměru maximální proud, který může obvodem protékat Imax a maximální proud, který je přístroj schopen měřit. Tento poměr označíme malým písmenem N a říká nám to, kolikrát je měřený maximální proud vyšší než rozsah přístroje a zároveň se jedná o konstantu, kterou po zařazení bočníku do obvodu musíme hodnotu přístrojem zobrazenou vynásobit. Například, když přístroj ukazuje hodnotu 0,5 ampér, tak víme, že díky bočníku je skutečná hodnota proudu nkrát vyšší. V našem případě by tedy obvodem protékalo 1,5 ampér. V dalším kroku si pomocí prvního Kirchhoffova zákona vyjádříme proud protékající bočníkem. Víme, že prvky zapojené paralelně mají společné napětí a můžeme tedy psát, že RAIA rovná se RBIB. My nyní dosadíme za IB a upravíme rovnici tak, aby se v rovnici objevil náš poměr N. Vidíme, že náš poměr N se rovná poměru proudu I ku IA a zároveň poměru odporu RA ku RB plus 1. Provedeme tedy finální úpravy tak, abychom vyjádřili odpor bočníku RB v závislosti na vnitřním odporu ampermetru a poměru N. Toto je vzorec pro výpočet velikosti bočníku. My do něj nyní dosadíme a vypočteme tak velikost našeho bočníku. Po dosazení vychází, že pro změnu rozsahu přístroje z 1 ampéru na 3 ampéry při vnitřním odporu 1 miliohm musíme použít bočník o velikosti RB 0,5 miliohm. V tomto videu jste byli seznámeni s tím, co je bočník, k čemu se používá a odvození vzorce pro jeho výpočet. Na závěr bych chtěl zmínit, že zařazení bočníku do obvodu v praxi dochází ke snížení přesnosti měření a jeho použití je vhodné v případech, kdy nevyžadujeme dokonalé přesné hodnoty. Zároveň doporučuji si myšlenku odvození pamatovat, neboť se jedná o jednu ze zápočtových otázek předmětu elektrická měření 1 a 2. Děkuji vám za pozornost.